O tom, jakým způsobem zvelebují veřejné prostory ve Tvrdonicích, nám pověděl starosta Zdeněk Tesařík. Naší první zastávkou bylo hřiště na ulici Plynárenská. Zde si mohou děti nejen hrát, ale také se třeba vzdělávat. Tady už zhruba od těch 80. let bylo nějaké dětské hřiště, my jsme ho postupně o pár prvků doplnili. A teď, když byla možnost je úplně celé částečně upravit, tak jsme zažádali o dotace a ve spolupráci s maminkama z dětského centra Slunečka, kterým jsme nechali vybrat právě ty herní prvky, aby to nebylo na nás, tak na základě jejich požadavků jsme to zadali, co by tady mohlo být umístěno, a teď je vidět, že se to teda podařilo. My jsme dostali dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj, takže částka se pohybuje zhruba kolem 700 tisíc korun. Hřiště je rozděleno na dvě části a na své si tak přijdou jak mladší, tak starší děti. Ohlasy veřejnosti jsou na tento koncept více než kladné. V této přední části jsou to ty herní prvky pro ty menší a větší děti. V té druhé části jsme využili asfaltové plochy a je tam vlastně namalováno herní hřiště na výuku, ať už třeba na koloběžce nebo menší děti na kole, takže jsou tam dopravní značky, jsou namalovány křižovatky, přechody, takže mají možnost se učit, jak se pohybovat v podstatě i na vozovce. Dalším projektem, díky kterému Tvrdonice ještě více rozkvetou, je revitalizace dvou parků. Na konci a u mateřské školy. Oba parky byly dlouhé léta pouze udržovány. Tento park byl založen v podstatě kolem 75. roku, takže jsme se rozhodli ho částečně obnovit a inovovat, takže podařilo se nám získat z operačního programu Životní prostředí na to dotaci. Spolupracujeme, jsme členové vlastně místní akční skupiny přes masku, takže to jsem velmi rád, že se nám podařilo v jejich spolupráci tohle dotáhnout do konce. Financované samozřejmě je to ve spolúčasti obce, zhruba 60% částky, nějakých 600 tisíc je z toho operačního programu a zbylou část zhruba kolem 500 tisíc jde z rozpočtu obce. V parku jsou nově vysázené stromy, keře a budou i trvalkové záhony. Tady je spíš důležité nejenom termín dokončení, ale v podstatě i ta údržba, která je garantována v podstatě firmou na tu udržitelnost 3 let, takže to je podstatné, aby nejenom ta výsadba tady byla vysazená, ale aby se to podařilo i v těch podmínkách suších vlastně ty stromy udržet. A kdyby měly být práce hotovy? Práce by měly být dokončeny do konce června letošního roku, takže já věřím tomu, že to stihneme. Nejde jenom o tento park, ale ještě jeden park takzvaně na konci, kde jsou provedeny taky práce. Po mojí pravé straně je vidět, že není teda vysázený travní porost, ale tam jsme i mimo teda projekt zkusili tu kvetoucí louku vysázet, ať to nemáme pouze trávu, kterou musíme sect, tak uvidíme, jak se nám to tady ujme a jaký to bude mít ohlas, protože bychom potom chtěli vyzkoušet i na jiných ještě pozemcích ty takzvané kvetoucí louky, která je vlastně speciální výsev na to určený, takže uvidíme, jaký to bude mít dopad a efekt. Naší poslední zastávkou byl areál u obecního rybníku. Rozhodli jsme se po letech upravit nejenom teda oplocení, ale opět zároveň vysázet nové stromy a keře, aby jsme to tady trochu omladili a v podstatě zkrášlili pro občany. Pane starosto, co se týče rozpočtu, bylo to financováno z obecních peněz? Tuto část financujeme z obecního rozpočtu, není to tak velkého rozsahu, chceme jenom sem dosázet nějaké stromy, nějaké lípy tady přijdou. Chtěli bychom taky vysázet vrby sem, které se potom můžou třeba řezat na Velikonoce, to proutí, aby si tady měli možnost si nastříhat a uplést ty žíly, takže takové drobné věci jenom sem chceme přitáhnout zpátky. A kdyby měly být práce hotovy? Tak tady to probíhá průběžně, jak nám počasí dovolí, takže já doufám, že nejpozději taky v tom červnu bychom tady měli být hotoví.